Hoši, měli bychom zase popěli. Hej, jdu na to. Až? Ty to tam máš kombit taky dobrý. Jo. Ve stejným úhlu jak já, no. Ty mám prcátku. Co? Tak klací. Pánovi. Občas nějaká šploňa, ale dobrý. Dáme to ještě, to je strašný. Kdybyste se stopnout a pustit. Co chceš ještě jedno? Toto. Já jak jsem měl přeběhnout, vole, tak jsem ten price toho. Raz, dva, jedna. Si to zase. Já zkusíme do toho ze začátku a hned, vole, prostě zkusit. Fakt, vole, naplno. Tak hoši, poticho. Všetci poticho, až vám řeknu. Všetci poticho? Až vám... Ty jsi to zrychlil jak piča. Já jsem tam taky hrál úplně něco jiného. Hej, všetci poticho, ale teďka fakt. Musíme to nahrát naplno. To je těžký, to je těžký. Řekni. Jím na po 28. Natka, jedem. Fakt chce mě píča, může? Počkej.
těší. Na právníku pískovým hodil se za štěstí, pokud padne a nestone. Možná si to porazí, hodí nás to orazí, příště si ho nedáme. Neřešte fotbal, nebo to čekal, má orele, vysoko. Teď nám tu hrajou, nejlepší borci, nevedla to, nejako. Sedíte nás podpoře, ten vysoké pokoře, s fanouškama, dorodecké líp. Vždycky vám nehraje, to pořádně zabije, ať nás duže zaníváme, romantikně zít. Neřeště fotbal, kdo to čekal, má úroveň vysoko. Teď nám tu hrajou, nejlepší borci, nevedla to, nejako. Neřeště fotbal, kdo to čekal, má úroveň vysoko. Teď nám tu hrajou, nejlepší borci, nevedla to, nejako. Šploďa. Nevezmola to. Ty čo mi to tam od toho